Čau všem, já tady teď sedím a stříhám videa z Malediv, takže to, co teď uvidíte, bude naše dovča, kde jsme byli asi 3 týdny zpátky. Musím říct, že mi to velice sluší teď. Mně už se vůbec nechtělo se nějak zkrášlovat nebo tak, takže prostě jsem chtěla natočit jenom takhle úvod. Prostě lenota. Ale venku už je teď krásně. Nevím, jestli to je vidět. Takže jsem si říkala, že se musím konečně dokopat, sem dát to video z těch Malediv, tak doufám, že se vám bude líbit. A nejspíš to rozdělím na video, který jsem natáčela já na tady na foťák a potom to, co máme nějaký natočený fotky. Natočený video, co máme z telefonu, který bude i jako z podmořského světa a tak, takže asi tak bych to udělala, takže na souši a z vody, asi tak bych to rozdělala, ale uvidím, když tak dám nějaký info. Každopádně by to byly asi 2 části, protože máme strašně moc těch materiálů a hrozně moc hezkých záběrů a všeho, takže bych to ráda potom použila. Tak si užijte video, nezapomeňte dát zase odběr a like tady. A budu se na vás těšit u příštího videa. Čau. Tak my letíme na Maledivy. Těšíš se? Těším. Těším se. Já piju čajíček, protože jsem těhotný, že samozřejmě. Já piju nealko piju. Jo, já si nemyslím, že to je nealko. Naše cesta začíná v hospodě, že? Že? Říkám, že naše cesta začíná v hospodě. Čeká nás 6-hodinový let. Pak máme 4 hodiny na přestup. Takže se tam asi najíme, že? Protože já bych jedla furt. A pak to. A potom letíme 4 hodiny na Maledivy. A potom z Malév půjdeme pěšky. Pojedeme lodí. Asi 30 minut na Mafusi. Takže tak. Ostrov Mafusi. Jo. A tam budeme bydlet v krásném hotelu. S výhledem na hoře. Ale to všechno natočí. Letíme z B1. Kuba mi jde něco koupit od Chanela, že? Dubai Airport. Kam se, teď se hledáme nějaký place na snídaní, že? Mám tady kapučínko kokosový, tady nějaký vegan desert, falafel, Kubík má, co máš, Kubík? Já mám vajíčkový burrito. A jsme nějakým, já nevím, jak se to jmenuje tady. Jmenuje se to... Tak. Prostě já uslyším se nějaký zdravější bufí. Nevím jak.
kufříky na kufříky. A jde se do vody. Je tady asi tak 100 stupňů, úplně mi kape ze zad. A teď jedeme ještě tady tou vodní rikšou, ne, prostě jedeme nějakým speedboatem, jedeme do rezortu, no. Takže tak. Ježiš, cítíš to moře? Barva té vody, to je modrá. Náš hotýlek. Už je tma, nic nevidíme. Jo, jo. Tak tady bydlíme. Máme nějaký nejlepší pokoj s výhledem. Nad náma už je asi jenom bazén na střeše. Tady máme taky terasu. Ježišmarja, tady je nějaký teplo. A tady spinkáme. Tady jsme v 7. patře. A tady je taková romantika. A ráno nám tady vychází sluníčko. Teď to není vidět, to je moře tady. A od zítra tu mají ramadán. Takže tak. Tak co, Kubi, dobrou chuť. Děkuju. Co máš k jídlu? Určitě zhubnu tady. Je to možný třeba, jo. Já mám zeleninku. Tady kary nějaký, jo. Jsem na to zvědavá. Tak, vrcholek našeho. Teda. A západ slunce. Tak to bys... Chtěla bych říct, že dneska to bylo horko. Ne, že to, že jsme na střeše našeho hotelu a koukáme na západ slunce. Byli jsme se vykoupat v bazéně na střeše. A je strašně příjemně teďkon. A zítra jdeme na toho verlibýho šárka, že jo? Verlibáka. No. Žralka verlibáka. Jo. 2 hodiny je tam. Pojedeme lodí, tam budeme hledat žraloka, pak budeme tam někde jíst a pak zase 2 hodiny zpátky. Takže tak. Tak snad ho uvidíme. Uvidíme zítra. Já tady přiblížím. Čauky. Já si teď jdu zacvičit, protože Kuba šel běhat, tak abych se neflákala a něco jsem taky dělala. Vzala jsem si sebou tuhle tu super čupr gumičku a
jdeme si zacvičit tady s tímhle s tím prcákem malým. Takže tak. Takže pěkný večer, pak jdeme asi na večeři. No, myslím si, že jo, že si dáme něco dobrého. Čau, tady máme motorkáře, oni mají ramadán a oni tady jezdí furt. Motorkáři mají ramadán. No, motorkáři, ne. Oni mají tady ramadán a nemůžou jíst ani pít. Tak jezdí na motorkách. Tak jezdí podvečer na motorkách, než se zapadne sluníčko. Aby si zkrátili čekání na, na jídlo. Tady nám zapadá sluníčko. Ještě je vysoko. A dneska jsme byli na těch, na... Včera jsme to byli na delfínech, ty jsme viděli. A pak jsme byli se potápět na korálech. Ostrova. A co jsi viděla všechno? Viděla jsem murénu velkou. A co ještě? A delfíny a co ještě jsme viděli? Jaký ryby. A ty jsi viděla? Žraloka malýho, no. No to jsem zapomněla, malýho žraloka jsem. Takže tak, teď jdeme chvilku počilovat v bazénu a pak asi Kuba bude běhat, já budu cvičit. A ukaž pupík. Pak budeme... Koliká tým seš? Tyjo, 29. myslím. 28, 29. Jak se ti plave s bříškem? Dobře, ale vždycky se mi chce čůrat, když se potápím. Jo? A pak mě pálí žáha z toho ještě. Ale jinak dobrý, ne? Jo, jinak je to dobrý. Jinak je to výhodně. Takže, jsme spokojeni. Takže i těhotenská dovolená je v pohodě? Jo. Je. Ani mi nohy nějak nenatýkají. Nebo prostě tak, že pohoda. Vypadá, že jsou... Co bude? Že jsou v pohodě. Takže tak, čau. Nejsou mraky, teda není sluníčko. Jo, jo. Prosím? Jdeme na obídek. Kam jdem? Na obídek. Co si dáš? To nevím. Něco se zeleninou, jako vždycky. Zeleninka. Tady mají dobrou rýži vždycky. Že rýže s něčím, nebo nevím co. Tohle. Nebo nějakou pizzu možná. Nevím. Ne, uvidíme. Uvidíme, nechme se překvapit. Co bys řekl tady o místních? Jsou to prasátka. Ne, mají, ne, ukáž ty boty. Tady jsou vejce před domem. Jezdí furt na skútrech. A nevím co. Mají tady trošku bordel, ale jinak. Jsi klasický, klasický indiáci. No, jaký špinavci, no. Ale jinak to, jinak... Ale jako postupně se to učej. Jo, přesně tak. Kompenzuje to tady ta krása moře a teplíčko. Takže tak. Jsou prostě už místa, kde se uklízejí, jako. Jo. Většinou je to spojený s turisté. S turistikou, že? Kam chodí turisti, tak tam je čisto. Jo, to je pravda. Ty jsi byl koupat, viď? Co nám řekneš? Okay.
Tenhle není ani... To není ani přiboutaný. Nebo koupaný. Proto je takovej popelíchaný, jinak je hezkej. Vodno? Nechce. Jak se ti tady líbí, Kubíčku? Líbí se mi tady hodně, hlavně potápění, to je nejkrásnější. Takže rybičky, mořský svět, horko pořád, od rána do večera, jídlo stejný, teda stejný. Každý den stejný, tak jídlo je takový jako... No je furt stejný, no, podobný. No, jako tady moc toho nevymyslíš, no, rýže, nějaký jako... Není tady takový seafood, jak bych čekal. A teď jsi objednal co? Teď jsme na obědě a co jsi objednal? No, právě jsem si objednal nějaký seafood a jsem na to zvědavý, takže... Dobře. Uvidím. Třeba překvapí tady, u kaviáru. Můžeme poskenovat QR kód někde na Instagram. Kaviár Maldivy mají svůj Instagram. Tak jo, teď se pak podíváme. Krásná krása. Coconut palm. To vypadá, že bude nějaká bouřka nebo něco. Čem je to jedno? Co? Čem je to jedno? Good morning. Dívanečky, ty jsou tady. To jsou naše snídaně. Jsi spokojený, Kubíčku? Ano, vajíčkový sen. Jaminky, ty lívance jsou úplně nejlepší. Co to máš? Nějaký nudle? Nudle, tady to je nějaká i placka. Tohle jsou rajčata. Tohle jsou lívance. Prostě dobro. Co máš, Kubí? Mám jich specialitu, tedy lokální jídlo, jmenuje se to roši, je to nastrouhaný kokos s cibulkou a tuňákem. A chutná ti to? Je to moc dobré. Tak to je dobře. Dobrou chuť. Začni natáčet a že budu mluvit. Už to natáčím. U mě třeba pokus. Pojď, tak co jdeš dělat? Kuba chce, abych si pohladil. Ne, ty jsi řekla, že si ho pohladíš sama. Tady je kočka. Já ho nemůžu rušit. Tady. Kuk. Jsi do toho kousne. No, prosím tě. No, to mě neznám, vej? A on tě nekousne, on tě jenom nezná. Ten je přísnej, počkej. Tenhle je přísnější, ten tě klovne.
No, jsi po mně ohnal. No. Říkáš tohle, pohled ho. A podle mě nesmí ze zhora, ne? No nevím, tak to zkus ty, pojď. A on už mě to usmí. Ukáž. A ne u toho jídla, chápeš, že když jí, tak to dělat nebudu. Tak ho pohláď. No nebudu ho hladit, když je u jídla, to je jak kdyby hladil psa u jídla. Lásko, mě je to úplně jedno, jestli je u jídla. Ne. Víď? Ne, mě mi horko. Mě ti horko? Jo, jdeme. No ty. Hele, už ho hladím. Tak natočit tam. Jdeme koukat na západ slunce. Že? A zítra odjíždíme. Ale já odjíždím s tímhle. Co to je? Prstínek. Z lásky. Z lásky? Ano. A? Kjasa, že? Kjasa. A co? Jak se ti tu líbilo? Jo, bylo to super. A 8 dní jsme tu byli, ne? No, 8 nocí. Myslím si, že to tak nějak stačilo. Ani jeden den jsme se nenudili. Ale už si myslím, že kdyby to člověk byl díl, tak by musel jet na nějaký jiný ostrov a tam třeba zase bejt a objevovat. Ale jinak si myslím, že to bylo akorát. Že? Co jsi všechno dělala? Kde jsi byla na výletech teda? Byli jsme na... Na čem jsme? Na žralocích. Pak jsme byli... Na jakých žralocích? Takových velkých, já nevím, co to je za žralok. Nurschard, ne? Jo. Žralok vouskatý. No, pak jsme byli na delfínek a s těma jsme taky plavali, i s těma žralokama. A pak jsme plavali, nebo hladili jsme si rejnoky. Viděli jsme různý korály a želvy a murény a co ještě? A rybičky. No prostě každý den jsme někde byli. Učili jsme si i kajak a byli jsme na kajaku a pluli jsme na takový ostrovej. U místních kajakářů, tady vzadu. No. Ale víš, že se musíme vrátit. Sem? No. Musíme? No, jako nemusíme přímo sem, ale prostě... Co jsme neviděli? Jo, my jsme neviděli toho velkýho žraloka. Ten Veušar. Toho jsme neviděli. No, to jsme byli na něm asi koukat, ale neviděli jsme ho, takže budeme muset někdy se za ním jít podívat znovu. A viděli jsme i papoušky, že tady máme. Ale papoušky lítají tady zrovna. To možná přiblížím, ale jsou daleko. Letěj se proletět. A už letí zpátky. Možná to tady zatočím, oni tam asi přistávají, oni tam mají... Hele, tady je. No, no. Ara. Hele, tady. Tady lítají. Haráci. No. No, takže velkýho žraloka, viď? Velšárka. A ještě jsme byli na rybaření večerním a to byl Kuba. Rybařit. Já jsem se jenom koukala, mě bylo těch rybiček líto hrozně. Ale... Na co jste to lovili? No, na rybí maso, že jo? No, ale na takový ty... Ježíš, jak se tomu říká? Normálně na silon. Na klubku se Sionem, oni měli pruty a měli takový kos. A kolik jsi jich vylovil, ty tři? 4 nebo 3? 3 určitě. No, 4 si myslím. No, 3 určitě, možná 4, já už se nepamatuju. No, ale já jsem nic nelovil. Mně jich bylo líto, takže... Tak.
Ale byly to ulovené rybičky a pak se asi spapaly, no. Takže, ale... Ještě želvu jsme viděli, viď? Jo, želvu. Dneska dvě. Dneska jsme měli soukromý výlet na lodičce a to bylo fajn. To jsme byli na třech potápěcích místech a byli jsme tam jenom s Kubíčkem spolu. To bylo dobré. Ano, viď. Jsem zařídil, no. Private. Private. Tak a teď budeme koukat tamhle na západ slunce. Teď jdem. Poslední západ slunce teda, jo? Jo, tady na Maledivách, na Mafuši. Takže tak. Co bys chtěla vzkázat? Co bych chtěla vzkázat? Že je to tady super. Jeďte sem. Můžu to jenom doporučit, je to fajn. Ale člověk se tu hned spálí, takže... Aspoň 50 minimum. Mají tu i 70 a 80, ale jsem v životě neviděla. A co tvůj to? Pupíček. Tady dobrý, narost. Hodně tu jíme. Mají tu hodně rýže. Nevím, co ještě. Kary tu mají dobrý. No, pak takový placky tu mají. Ale jinak jako nic extra, ta kuchyně, no. Už se celkem se těším. Ale tak Evropani jsme zmlsaný, no, tady. A mají tu dobrý ovoce, to je pravda. Takže tak. Tak ukáž břicho. A do všeho dávají tunu cukru, takže mi to narostlo takový břicho. Takový břicho. Kolikátým jsi? Sedmý měsíci. Ještě dva a kousek měsíce a už bude v sedmý měsíci si jela na Maledivy, jo? No, začátek sedmýho, no. Potápit se, ježralokama. Se žralokama a tak. S delfínama plavat. Jsi myslela, že jsi delfín včera, veď? Včera jo. Jsem s nima plavala furt. To byl můj sen splněný. Tak jo. A pak jsem dostala tohle. Na sandbank. Kde? Na sandbanku. Co to je sandbank? To je takový písek žlutej. Ne, prostě písek uprostřed moře, ne? No, jestli jaký ostrov, že jo, který je... Jenom písek, prostě uprostřed moře, no. To si myslím, že to video bych tam mohla dát do toho. Tak jo, tak jdem koukat na západ slunce. Tady jsou takový sedačky. Kde si sedneme? Sem? Jo. Takový místňácký, prostě. Tohle je nějaká špatná. Síčka. Tak tady, pojď a já půjdu sem. Okay. Yeah. No, nic extra pohodlného. Tady vám ukážem, co tady se nám úplně nelíbí, že jo? Jsme sbírali občas ty všude nějaký bordel, prostě jako moc tady neumějí. Natáčíme to furt? Jo. Všude prostě se povalou pět flašky a nějaký bordel. Vůbec si nevážej toho, že mají tak krásný prostě prostředí tady. Ošpivý, no. Neumějí uklízet, no. Tady prostě... To říkali nějaký prostě uklízecí akce by tady měli mít. No. Uklízecí akce.